Winthrop, tak jako mnoha jiná města západu v oné době, měl více krčem než všech podniků jiného druhu dohromady. Patřil k němu rozsáhlý obvod pastvin a bylo-li v tomto obvodu 1000 koubojů a dobytkářů, byl tam patrně stejný počet příživníků, kteří žili z nich, od majitele krčmy z diamanty v náprsence košile a řemeslného hráče v šosatém kabátě se všemi jejich různými společníky až dolů k lupiči, který se skrývá v pahorkatině, a k majiteli dílce, který značkuje tolik cizích telat, kolik jich odchová ze svého stáda. Jednou za měsíc, ne-li častěji, vydali se lidé z pastvin na návštěvu města, aby je namalovali na červeno a vyhodili si z kopýtka. Tyto obyčeje byly prováděny tak pravidelně jako práce na ranči. V prvních večerních hodinách navštívil Jim Lacey některé krčmy v hlavní ulici, začal přímo Vysokým Esem a dalšími vynikajícími lokály. Lelkoval u barů a stolů a choval se vlídně a přátelsky ke každému, kdo měl chuť k hovoru, byl ochoten kupovat doutníky a pití a vždy si našel nějakou výmluvu, proč sám v té chvíli nepije. Koubojové byli všichni přátelští lidé, s výjimkou tu a tam některého, který se pitím rozzužil. Hráči a příživníci, Mexikáni a Indiáni, přivábení Jimovou štědrostí a přítomností, přidali svou trochu k souhrnu zpráv, které sbíral. Hledám jednoho parda, říkal Jim skoro každému, koho potkal, jednoho kouboje, který utekl z vězení v Novém Mexiku, a potom pokračoval v dalších takových výmyslech a vždy končil otázkami. Koubojové pod vlivem několika silných doušků ho brzy seznámili se řečmi, které kolí po pastvinách a které dosud neslyšel. Někteří pravidelní návštěvníci těchto doupat přijali Jimovo pohoštění, aniž mu co řekli. To byli ovšem lidé, kteří věděli nejvíc a kterých bylo třeba si hledět, ale oni se na něj jen pokradmu dívali. Muži, kteří obsluhovali u barů, většinou nadháněli zákazníky té či oné herně a od nich sebral většinu zpráv. Nakonec odešel z posledního takového místa a rozhodl se, že se podívá do taneční síně. Pro začátek to nebylo tak zlé, uvažoval Jim, když shrnul a prošel zprávy, ve kterých našel nějaký význam. Cash Boric prodal ranč a peníze prohrál, když strávil většinu svého času zde ve městě. Drží s nějakou španělskou dívkou. Je to stále ten bývalý Cash. Glenn Dillon je důležitý hombre, co? Ideové jsou bohatí Kaliforňané, kterým kradou dobytek a chtějí je vypudit z ranče. Tom Day může být právě tak vůdcem té tlupy sosnového stromu jako každý jiný. To by jistě Tomovi lichotilo. Hetova tlupa kromě Cedara jsou jen majitelé dílců, kteří nejsou k ničemu,
a jsou jen dost sprostí ke všemu, co není opravdu velké a nebezpečné. Cedarhed je však naprosto zlý člověk. Není to ani poctivě bojující člověk, ale je lstivý jako rudoch a zrádný jako grízer. Styvelové jsou nejtvrdším oříškem tam v pahorkatině. Nepřijdou nikdy do města. Je určitě dobré si to pamatovat. A poslední a pro mne snad nejvýznamnější bylo to, co mi řekl ten podnapilý pasák ovcí. Pasáci vídají často divné jezdce, kteří projíždějí skrze Mogolony. Většina toho mi zní povědomě, když si vzpomenu na minulost. Ale teď se to blíží. Jim sledoval kroky spěchajících mladých lidí a brzy našel místo, kde byl onen tanec požádán. Bylo to v poboční ulici, skoro na kraji města, v nízkém širokém stavení z nepálených cihel, teď velmi malebném, ověšeném nad vchody barevnými lampiony a popínavým révovým představením byl zástup Mexikánů, Indiánů, bělochů v hrubém oděvu, povšikujících hochů a všichni nakukovali dveřmi na páry, které se procházely po dlouhém patiu a na tanečníky uvnitř, kteří se kolébali do taktu hudby. V ovzduší byl jakýsi slavnostní duch. Když Jim vstoupil dovnitř, poznal, že si ho prohlížejí nějací muži, kteří patrně tanec požádali, nebo tu aspoň měli dozor na příchozí. Jedním z těch mužů byl Mechlin, šerif z Wintropu, který sice někdy zatkl kovboje, Indiány nebo Mexikány, ale nikdy o něm nebylo známo, že by byl vsadil do vězení nějakého řemeslného hráče nebo některého z nebezpečnějších lidí. Jim však nebyl vyslýchán. Vstoupil po širokých schodech, aby se podíval na tančící a potom přecházel z místa na místo a bavil se pohledem kolem sebe, až nakonec našel vhodné místo, kde se usadil, aby pozoroval a poslouchal. Jim Lacey z těch minulých dob Texasu a Idaha, dokonce ještě i z Nevady, rád tančil, ale od svého příchodu do Arizony se tance nezúčastnil nikdy. To bylo zvláštním Jimovým rysem, který překvapoval jeho druhý kouboje z Franklinova ranče. A když se jim nepodařilo přimět ho k tanci, říkali o něm, že je nepřítel žen. Jim brzy poznal, že na této taneční zábavě vládnou slušné způsoby. Chápal teď, proč byl tak bedlivě zkoumán u vchodu. Při této zábavě nebylo dovolené pití ani žádné hlučné chování. Na koubojích a jiných přítomných mladých mužích se neprojevoval žádný vliv láhve. Mezi tanečníky a těmi, co se procházeli v patiu, bylo několik černých mexikánských dívek, černovlasých a ozdobených květinami, které byly velmi nápadné a hezké ve svém slavnostním ustrojení. Byla to zábava skutečně slavnostního rázu, plná barvitosti života, tichého smíchu a španělské hudby. Jima napadlo, že se v tomto případě ve svém očekávání zklamal.
Roza Hetová snad mohla být přítomná, ale byla bezpečná sázka, že Cedaru Hetovi by přístup dovolen nebyl, tak jako žádnému jinému z mužů, které Jim pozoroval, kromě snad Dylona. Ten by jistě byl nejen vítán, ale pravděpodobně by byl lvem taneční zábavy. Po chvíli se Jimovi zdálo, že zahlédl malou Rozu Hetovou. Na druhém konci patia vstal, aby se tím směrem vydal, ale poznal, že je to pro něj jakýsi běh ulicí, protože když spustila hudba, začaly páry vesele pospíchat do taneční síně. Nejedna hezká dívka vrazila do Jima z pravé strany, kde měl svou pistoli nízko zavěšenou. Nakonec jiná, která se vyhýbala nějakému páru, vletěla Jimovi přímo do náruče. Ach, pro pána, promiňte mi, smála se, když znovu získala rovnováhu. Poslyšte, dámo, jste si jistá, že jste to neudělala schválně? Protahoval s úsměvem Jim. Nemohla už být červenější a proto Jim nepoznal, jestli se zardila nebo ne. V jejich veselých očích však byly známky koketerie. V tom nějaký vysoký kouboj, velmi mladý, se u nich odstnul a divoce zíral na Jima. Hej, vy nastrojený biči, řekl. Vy ji říkáte dámo, ale nepoznáte dámu, když ji před sebou vidíte. Mám chuť vám jednu plesknout přes vaši domýšlivou tvář. Nemám rád plesknutí přes tvář a proto prosím za prominutí, odpověděl Jim a odešel. Tato chvílková zastávka způsobila, že ztratil z očí tu tmavou, kadžavou hlavu, o které myslel, že patří Roze Hetové. Na konci patia se obrátil a spatřil dívku, která vstupovala právě do taneční síně. Byla to skutečně Rosa a k tomu hodně změněná. Měla na sobě křiklavé, laciné, chatrné šaty, ale ty ji neubírali na kráse. Byla mladá a zářící. Jejím tanečníkem byl jakýsi kouboj, nemnoho starší než ona. Chvíli postáli, drželi se k tanci, nuceně a neobratně. Roza neuměla valčík, ale snažila se o něj statečně. Jim pozoroval ten pár, až se mu ztratil ve víru tančících. Konec patia se otvíral do záhrady či do dvora, kde se vinula pěšina mezi skupinami kežů. Místy tu byly lavice a nad některými tvořilo révový šíšku. Jim pozoroval tanečníky a doufal, že opět uvidí Rozu a snad zachytí její pohled. Ale nemohl jí ve výžicím davu najít a když tanec skončil, ustoupil a sedl si na zeď z nepálených cihel. Tanečníci začali opět přecházet sem a tam, hledali občerstvení a místo k usednutí a prostranná místnost byla plná hlučících hlasů. Ten pohled zbudil v Jimovu Lacym podivnou lítost. Ten radostný, rušný život byl něčím, co mu chybělo. A nemohu ani říct, že by to bylo mou vinou, mručel si. Mladé páry přecházely mimo něj, vzrušené a veselé, bezstarostné, oddávali se kouzlu chvíle.
Byli tu také starší lidé, někteří se šedivými vlasy a zdálo se, že i na ně kouzlo působí. Jimova závist však byla krátká. Štěstí se mu sice vyhnulo, avšak nebylo popřáno mnohým, aby mohli být užiteční, tak jako on teď. Po chvíli se k němu ze stínu přiblížil nějaký pár. Když přešli místo, kde seděl spola zakrytý Jim, dívka se zastavila. Prosím vás, pojďme trochu ven, prosil muž. Jeho hlas Jima přiměl, aby se obrátil a lépe viděl. Ten muž měl postavu jezdce štíhlou, vysokou širokou ramenou. Měl na sobě tmavé šaty a nějakou květinu v dírce kabátu. Jeho obličej měl vábivý půvab. Ale Jim při tom rychlém pohledu nemohl poznat, jestli ho ta tvář vábí proto, že je hezká a neobyčejná, nebo pro něco jiného dosud neznámého. Ne, pane Dylone, nechci jít dál, řekla dívka. Jim sebou trhl tak prudce, že dív nespadl z nízké zítky. Ten hlas. Byl by jej poznal mezi tisícem hlasů. Jeho chladná zvědavost zmizela a byla vystřídána prudkou vlnou pohnutí. Jeho pohled preletěl z muže na jeho společnici. Stála přímo v měkkém světle jednoho barevného lampionu. Hedy Aideová. Srdce v něm povyskočilo a pak se mu sevřelo prudkou bolestí. Byla to Hedy, vyrostla v ženu. Byl to ten obličej, který ho pronásledoval tak, že ho vídal v každém táborovém ohni při osamělých nočních hlídkách. Tytéž kadežavé světle vlasy, hluboké vážné oči, krásně zbarvená čistá pleť, která svědčila o stálém pobytu ve volné přírodě, pevné plné rty, tím trýznivěji, líbeznější vzhledem ke smutku, který se ho v poslední době zmocnil. Jim pozoroval dívku s takovým vzrušením, že přeslechl některá slova, která mezi sebou vyměnili. Bylo to jméno Dylon, které probudilo Jima z jeho vytržení. Pane Dylone, řekla dívka, nemohu si vás vzít už proto, že vás nemám ráda, ale Hedy, budete, musíte mě mít časem ráda, odpověděl vášnivě. Uchopil ji za ruku a snažil se ji přitáhnout do stínu. Odporovala mu. Vytrhla se mu. To nebudu nikdy, řekla s očima i tvářemi rozpálenými. Jaký jste to člověk, že tak hrubě naléháte? Líbil jste se mi, dokonce jsem vás obdivovala, dokud jste mi nevnucoval tuto pozornost. Přehlížela jsem ji jen proto, že můj bratr Ben si vás tolik cení, ale pro nic jiného, pane Dylone. Její důstojná, ale prudká odpověď neměla na Dylona žádný omezující účinek. Vybuchl v tiché vášnivé domlouvání a přiměl ji, že couvla pod převislé révový uzdí. Dylon nebyl už žádný mladý kouboj šílici láskou. Byl to muž velitelského ducha, obratný ve dvoření ženám, který nedbal naprosto ničeho, kromě svých túžeb. Způsob, jakým jí zastoupil cestu při několika jejich pokusech od něj odejít
a aniž na ní sáhl rukou, přiměl ji ustoupit ke zdi a svědčil o tom, že jedná po zralé úvaze. Myslela jsem, že jste gentleman, vybuchla. Žádný muž nemyslí na to, aby byl příliš jemný, když je zamilovaný, odpověděl Dylan. Zkoušel jsem to tak s vámi dřív, ale mám-li říct pravdu, takové chování pro mne nebylo tak přirozené jako to nynější. Ztratil jsem docela hlavu, říkám vám, že vás mám rád a že vás dostanu. Co tomu říkáte? Řeknu vám jen to, pane Dylone, že jsme vás všichni znali špatně. Odbyla ho. To jistě, zvolal s jásavým smíchem. A takhle se to dělá. Na to se pokusil ji uchopit do náruče, ale bylo zřejmě, že ji nezaskočil. Byla pružná a silná, vytrhla se mu v okamžiku a odskočila od zdi. Co myslíte, že Ben udělá, až mu povím, jak jste mě urazil? Oddychovala při ustupování. Jestli máte jen trochu rozumu, neřeknete mu to, odpověděl Dylan a v jediném okamžiku se změnil z ohnivého milovníka člověka, který vyhrožuje. Ben Aide je na tom špatně. Arizona není Kalifornie. Jsou tu lupiči a můžete se vsadit, že některými z nich jsou rančeři, které on pokládá za své přátelé. Znám tu hru s dobytkem, znám ty lidi. On už přišel o většinu svého stáda a jestli dobytek znovu koupí, přijde i o ten. Hedy, já jsem jediný dobytkář v Arizoně, který ho může zachránit před zkázou. Opravdu? A víte, že já mám na Aideově ranči podíl? Odpověděla Hedy posměšně. Slyšel jsem to, ale nevěřil jsem tomu. No, ale je to pravda. A co myslíte tím podílem? Ptal se zvědavě. Patří mi třetina půdy i dobytka. Mimo to mám svůj vlastní dům, který nepatří Benovi. To je pro mne něco nového, řekl Dylan. Ale můj případ je tím silnější. Co zničí Bena, zničí i vás. Ztráta několika tisíc kusů neublíží bratrovi ani mně, odpověděla skoro břice a zkoumala jeho obličej pevnýma, pronikavýma očima. Viděla toho muže, jako by byl náhle sundal masku. Musíte být hezky bohatá, když takhle mluvíte, řekl Dylan. Dost zámožná. Děkuji vám. Často jsem uvažovala, zda to není právě to, co vás zajímá, ale teď to vím jistě. Zasmál se tak, že by to bylo odhalením pro každou starší ženu, dobře obeznámenou s pohraničním životem, ale Hedy nechápala to, co bylo jasné jako kniha Jimu Laceymu, který se krčil ve stínu jako tygr. Děkuji vám, jste hezky břitká, řekl Dylan. Ale byl bych do vás blázněný, i kdybyste byla chudá jako Rosa Hetová. Říkám vám, že vás mám rád, toužím po vás tak silně, že jestli vás nedostanu, bude ze mne ďábel. Začínám poznávat, že tento postup vaší proměny pokročil už hezky daleko. Jste tak trochu kočka, tak jako jiné ženy, odpověděl. Poslyšte, vedeme marné řeči. Když si mne vezmete,
Zachráním Bena a Idea a jestli nechcete, odejdu od něho a použiju svůj vliv po celém kraji. Způsobím, že rančerství bude v tomhle kraji nemožné a vás dostanu k tomu návdavkem. Hedy Ideová se obrátila tak bledá, že jí oči v obličeji svítily černě. Pan Clan Dillon, oblíbený člověk, znamenitý dobytkář, nejlepší a nejpostivější předák v Arizoně, zvolala s úžasem a nekonečným pohrdáním. Dillon, který byl teď obrácený zády k Jimovi, odpověděl prosebným posuňkem. Pane Dillone, když jste před týdny přišel k nám poprvé a začal s těmi svými pozornostmi ke mně, pomyslela jsem si, že je na vás něco divného, pokračovala rozvážně Hedy. Byl jste příliš dobrý, aby to byla pravda, jak říká starý Rady. Myslím, že jste tak špatný, jako jste se zdál být dobrý. Jste opovržení hodný, domýšlivý osel. Myslím, že jste prohnaný, úskočný padouch. Zítra se už nemusíte vracet na Cedar Springs. Mary Blaine mne odveze domů. Co tím míníte? Ptal se Dillon. Nebudete mít příležitost dát Benovi výpověď. Jste propuštěn. Teď, hned. Tady, na místě. Já? Cože? Kdo mě propouští? Já. Vy jste se zbláznila, děvče. Ben Ide vás neposlechne. Nemůže vést ten ranč beze mne. Co pak nemáte tolik rozumu, abyste to viděla? Hedy Ideová se k němu prudce obrátila zády, odešla od něho a zmizela v davu tanečníků, kteří se vraceli do sálu. Čert, aby vzal tu smůlu, zabručel Dillon. Zapálil si cigaretu a stál zamyšleně, vdechoval a vydechoval kouř. Jim Lacey vyšel z krytu a stínu révový. Jak se máte, Dillone, řekl a zastavil se před předákem. Dillon si ho rychle prohlédl od hlavy k patě a zpět. Dobře, myslím, že mě znáte líp, než já vás, odpověděl drsně. Zdá se, že ano, protahoval Jim chladně a významně. Kdo jste? Ptal se ostře Dillon. Mohl bych být Peter Pumpkins? Jenže jim nejsem. Jste trochu drzí. Nemyslíte, zkoumal Dillon půdu. Znal lidi, znal západ. Myslím, že jste spíš Simple Simon než Peter Pumpkins. Mně je to jedno, ale rád bych věděl, odkud jste se tu vzal. Pocházím z Nového Mexika. Čerta, vybuchl Dillon. Potom mi nic není, ale odkud jste se tu vzal právě teď? Dillone, vy jste bystrý člověk, řekl Jim pomalu a rozvážně. No, seděl jsem právě tady na zíce. Jim ukázal na to místo ve stínu, ale nespustil Dillona z očí. Vy jste tam seděl a díval se a poslouchal? Zeptal se silným přemáháním. Ovšem, protahoval Jim, cizinče, v mém kraji už byli lidé za něco podobného zastřelení. Vím, proto se ani neomlouvám. Zdálo se, že to Dillon přijímá jako potvrzení podezření, které se v jeho mysli tvořilo. Jeho vyzývavé chování
se náhle změnilo. To rychlé ustoupení jedné jeho osobnosti bylo právě tak podivuhodné jako osobnost nová, která ji vystřídala. Stál tu bez masky, pokud šlo jen o jeho přetvářku. Stál chvíli opatrně, pevně, chladně a tvrdě a jeho podivné zelenavé oči se snažily proniknout Jimovou myslí. Snažil se spíš uhodnout Jimu úmysl, než poznat něco o něm. Jim usoudil, že Dylan je západozemec, který se naprosto líší od způsobu, kterým on sám proslul v této části Arizony. Posuzoval Dylana bez zřetele na to, co o něm řekla Rosa Hettová. Jim v něm nepoznával příbuzného ducha, ale vytušil v Dylanovi schytralost, odvahu, bezohlednou zkušenost člověka zvyklého nejdrsnějším a nejzhoubnějším okolnostem pohraničního života. Vidím, že máte pistoli, cizinče, poznamenal chladně Dylan, když si zapálil další cigaretu. Ano, jsem na ní nějak zvyklý. Vidíte, myslím, že já ji nemám. To jistě. Viděl jsem hned zpočátku, že ji nemáte a teď právě jsem to poznal ve vašich očích. Vy jste čtenář myšlenek, co? No pro některé lidi je to potřebná vlastnost. Máte na mysli nějaký zvláštní druh lidí? Zeptal se suše Jim. Ano, špehy, řemeslné, karbaníky, zloděje, pistolníky a podobné. Děkuju. Dovedu ocenit způsob vaší řeči a abych se nechal překonat v poklonách, budu opakovat jen to, jak vás nazvala slečna Hedy Aideová, domýšlivý osel, prohnaný úskočný padouch. Vy jste slyšel všechno, co řekla, zavrčel Dylan. Jakkoliv byl schytralý a prohnaný, nedovedl se vymanit z vlivu vášně, ačkoliv ji ovládal. Ovšem, a ještě nikdy jsem neslyšel, že by byl podlý člověk výstižněji nazván a moc mě to potěšilo, tím spíš, že jsem právě dnes slyšel, jak vás kdosi chytrý nazval hezkým usměvavým lhářem. Oho, zdá se, že jste toho slyšel hodně, že ano, cizinče, řekl Dylan. No, mně to je docela jedno. Ovšem, že je vám to jedno. Skunk páchne tak odporně, že se mu na zadek nedostane nic než kulka. Jste statečný člověk, cizinče, když vykřikujete takhle nad svou pistolí, ale mě už nebaví poslouchat vás. Vy jste z Nového Mexika? Ne, lhal jsem. A vy nemáte tušení, že odtamtud jsem já? Myslím. Vidíte, že to nezapírám. Co je mi potom, co vy víte? Myslíte nebo děláte? Tváříte se tu jako hejsek, kouboj. Ale nejezdíte pro žádnou tlupu kolem Wintropu. Buďte sám trochu podezření, pane, protože tento kraj je plný psanců a lupičů. To je. Právě proto jsem sem přišel, odpověděl významně Jim. Na Dylanově obličeji se poprvé objevila tmavá červeň. Dám vás odtud vyhodit, řekl, a upozorním McLeana, že je třeba dát na vás pozor. No, protahoval Jim s chladným pevným pohledem, dejte se do toho, ale nezapomeňte ho také upozornit,
že jsem Jim Lacey. Dylanova silná postava se bohnatelně zdrhla. Jeho hnědý obličej začínal zvolna blednout. Jim Lacey, ovšem, poslyšte. Tuhle fintu už na mě kdosi jednou zkoušel. Honosit se jménem mrtvého člověka. Je to stará finta chvastounů. Ale Dylan nebyl vnitru tak klidný, jak se tvářil. Jeho pevné nervy byly zasaženy. Bylo to jméno, kterým se lidé zaklínali. Toto odhalení ho na chvíli demaskovalo tak, jako dosud nic jiného. Poctiví lidé se řídka kdy měli co bát Jima Laceyho nebo některého jiného člověka jeho druhu. Byl to jen náhlý pudový strach, slabost, která byla ihned potlačena. Dylan se snad bál jména, ale nebál se žádného člověka. A vy myslíte, že vám uvěřím, že jste Jim Lacey? Zeptal se chraptivým hlasem. No, říkám vám to, ale je mi docela jedno, čemu věříte, odpověděl mrazivě Jim. Bylo třeba už skončit tuto rozmluvu. Dobrá, řekl Dylan a těžce oddychoval, ale přesto si myslím, že jste lhář. Jim přiskočil k Dylanovi a srazil ho k zemi. No jistě bude třeba ničeho víc, než je toto, řekl pomalu a důrazně, ale řekl jsem vám, kdo jsem. To je něco, co vy jste mi neřekl. Dylan opatrně zvedl ruce a spačil před sebou Rozu Hetovou. Dívka viděla aspoň poslední Jimovou srážku s Dylanem. Ach, pane, zvolala s pochopením, které hraničilo se strachem. Tanečníci začali vycházet ze sálu. Nějaký vysoký mladík s obličejem Jimovi podivně povědomím se objevil za Rosou. Uchopila ho za paži a zírala úžasle na Jima a Dylana, který se nepokoušel vstát. Jim beze slova pospíchal odtud. Můj bože, kdo to byl? Zvolal nějaký hlas, o kterém Jim soudil, že je to hlas toho mladíka, který stál za Rosou. Tento hlas probudil v jeho paměti jisté vzpomínky. Byl také příčinou, že se prodíral rychleji davem tanečníků ven na ulici. To byl Mervyn Blaine. Bůh mu žehnej, zašeptal si Jim, když se odstl ve tmě. Jistě byl už nejvyšší čas zmizet. Bylo 11 hodin, když Jim Lacey vstoupil do krčmy u Vysokého Esa, která byla v této době jedním z pověstných hráčských doupad na jihozápadě. Její majitel John Brennan měl dvě jedinečné vlastnosti, které mluvily v jeho prospěch. Bylo o něm známo, že je poctivý hráč a že ve svém podniku nestrpí ženy. Proto se mu nedařilo hmotně tak dobře jako jiným lidem jeho oboru a jeho dům nebyl draze a nápadně zařízený. Nevylučoval nikoho od svých hracích stolů, pokud hrál poctivě. Nejeden podvodný hráč už byl vynesen z Vysokého Esa nohama napřed. Tvrdilo se, že tato okolnost má svůj vliv na parlamentáře s bystrýma očima a klidnými tvářemi, kteří sem přišli. Jim Lacey vpadl do výčepu jako člověk, který je pronásledován, a byl také skutečně pronásledován, ač ne někým viditelným. Kouboji, před čím tak utíkáte? Ptal se ho nějaký vysoký muž. Stál u samých dveří zády k baru. Vysoký klobouk měl v týle,
takže bylo dobře vidět jeho počasím ošlehaný obličej. Na jeho vestě byl nápadně připnut mosazný štítek s vyrytými písmeny. Jim toho člověka poznal skoro hned. Stále zdravý, Macleane, řekl lhostejně. Utíkal jsem právě před šerifem. No, padl jste do rukou jinému, zavrčel Macleane překvapený a rozmrzený. Kdo jste? Jsem předák tlupy kávového hrnku, protahoval Jim. Jak se jmenujete, chytráku? Náhodou tu v téhle době není žádná tlupa kávového hrnku. Mám chuť strčit vás do basy. Vypadáte trošku pobledle. Co jste provedl a kdo jste? Do toho vám nic není, odpověděl Jim s náhlou změnou tónu řeči i chování. A jestli se tu zdržíte, myslím, že vám to někdo poví. Poslechněte, vy půjdete hned. Pozor, Macku, přerušil ho kdosi za Jimem. Sklenice dopadla s třeskem na podlahu, na to bylo slyšet dupot těžkých bod. Potom se kdosi postavil před šerifa tváří k Jimovi. Promiňte mi, cizinče, ale myslím, že vás znám. A jestli se mýlím, řekněte to. Jak se máte, Cashi? Odpověděl Jim a napřahoval pravici. Cash Borič vypadal o celých 10 let starší, než když ho Jim naposled viděl. Pití, drsný život a zlé vášně toho člověka podlomili. Jeho vrásčitý tmavý obličej už neměl ten strnulý výraz nejistoty, skoro strachu, a stáhl se křečovitě do širokého úsměvu. 1000 láter, zvolal a oběma rukama uchopil Jimovu pravici a mocně jí začásl. Jeho úsměv byl stále širší, oči se mu leskly. Jste to opravdu vy? To jsem, Cashi. Právě jsem přišel a hledám spor. To snad ne. Kdo je to? Ptal se Borič a jeho skoro bouřlivé uvítání náhle nějak strnulo. Nahnul se dopředu a stišil hlas. No, nikdo zvlášť, Cashi. Jsem jen ve špatné náladě. Ať me čert. Jste to vy a hodně změněný. Hlavně v náladě, to je pravda. Vypadáte opravdu, jako byste hledal spor. Tu se do věci vložil šerif, položil nepříliš jemně ruku Boričovi na rameno a poněkud se otočil. To je váš přítel, co? Není to žádná záruka, která by ho mohla chránit před vězením. Čerta, vybuchl Borič. Snažím se zachránit vás. Před hřbitovem. Můj bože, kdybych vám řekl, kdo tenhle člověk je, potil byste se krví. Macleanova dolní čelist poklesla a on zavrávoval zpět k baru, přemožen Boričovou prudkou upřímností. Potom Borič odtáhl Jima stranou od úžasle zavlujících, šklebících se mužů u baru a hráčů u stolů. Jste to vy? Opravdu vy, Jime, šeptal chraptivě. Určitě, Cashi. Což? Nevidíte? Vždyť jsme slyšeli, že jste mrtví. To bylo hrozně přehnáno, Cashi. Spadl z nebe. Jim Lacey, vy jste spadl rovnou z nebe, co? Ať mě čert. A nikdy v životě jsem neviděl nikoho tak rád. Na mou duši, Jime. I já jsem rád, že vás vidím, Cashi, ačkoliv jsme nebyli nikdy příliš kamarády. Kde jste byl, Jime, od té doby,
co jste odešel z Linneville. Nezapomněl jsem nikdy na ten večer, kdy se tomu Linku Comptonovi vystřelil oko. Ale Cashi, nezáleží na tom, kde jsem byl. To sice nezáleží, jenže já jsem o tom měl vždycky svůj názor a byl jsem na to zvědavý. Myslel jsem, že jste odešel do Nového Mexika a zapletl se do té lincolnské války. Někdo z těch hombres vyšel z toho boje živ. Vím o jednom, který zůstal naživu. Blízký part Billy Kida. Kdo? Ptal se Jim. Nechci nikoho prozrazovat, Jime. Nikomu jinému bych neřekl ani tolik. Kdy jste sem přišel dnes? Poznají vás tady, to jistě. Očekávám to a nesejde mi na tom. Pane na nebi, Jime, co pak jste se lety stal lehkomyslným a bezstarostným? Vypadáte starší, ale hezky, zdravě a zdá se, že se máte dobře. A kdo by mě tu poznal, Cashi? Pamatujete se na Černé Eso? Na toho hráče, kterého jsme znali u Zlatého dolu tam v Linneville? Pamatuji si Černého přesně. Ten je nahoře a hraje tam faro. Myslím, že Černý vás pozná, ale jistě vás neprozradí. Ale Hardy Rue snad ano, ten je toho schopný. On vám nebyl nikdy nakloněn. Měl vás vždycky v podezření, že jste zabil Leslie Settera. Rue mi šlapal na paty po všechny ty roky a jen jemu to přičítám, že mě teď pronásleduje smůla. No a jak to dopadlo s tím vaším rančerským podnikem tady, Cashi? Jime, vy jste mě posuzoval dobře. Nevydržel jsem nikdy v blahobytu, odpověděl trpce Borič, ale přísahám, že jsem se choval poctivě, dokud jsem měl peníze. Dařilo se mi v mých podnicích špatně. Dovedl jsem snad krást dobytek a dělat peníze, ale ne vydělávat je obchodem a rančováním. Začal jsem si půjčovat. Potom se mi podařilo prodat to Benu Idahovi z Kalifornie. Zachoval jsem se k němu špatně a už toho začínám litovat. To je žádný muž, Jime. No, když jsem měl zase peníze. Začal jsem pít a vyhazovat si z kopítka. A teď jste asi zas na mizině. A kdo sebral všechny ty vaše peníze, Cashi? Ach, každý trochu. Trochu Brenem. Ale tomu to nemám za zlé. Hardy Rue mě připravil o většinu peněz. Zamiloval jsem se tu do jednoho španělského děvčete. Ta a on mě ošidili. Sebrali mou hromádku. A proč jste ho nezabil? Nemohl jsem se postavit Rueovi přímo. A neměl jsem příležitost střelit ho ze zadu. Je Rue teď tady? Ptal se Jim. Myslím, že je s tou černoukou holkou. On sem nechodí tak brzy. Pane na nebi, to by mě potěšilo, kdyby mě tu viděl s vámi. Rue se vás vždycky bál, Jime, a musíte si na něj dát pozor. A kde jste teď vy, Cashi? Byl jsem většinou tady ve městě, odpověděl Borič. Mám chatu tam, v Pahorkatině. A znám to tam? Určitě, Jime. Znám tu každého, kromě nově příchozích. A musím vám říct, že sem přicházejí nebezpeční lidé. Je to po čertech drsný kraj, rozsáhlý jako celá příroda. Arizonu jsem si moc oblíbil, no Cashi, dokud jste byl bohatý a velkým pánem,
Příliš jsem o vás nestál, řekl s úsměvem Jim, ale když jste teď na mizině a máte smůlu, myslím, že se k vám přidám. Jim Lacey, vy jste byl vždycky podivný člověk, odpověděl s citem Borič. Vím, že máte něco za lubem, ale ať je to, co chce. Určitě jdu s vámi. Dobrá, Keši. Zavdete mi je tam, abych se porozhlédl. Hedy Aideová se zúčastnila taneční zábavy ve Wintropu jako host Alice Franklinové, 19leté dívky, dcery soudcovi druhé ženy. Bylo to upřímné, veselé děvče ze západu, kterou si Hedy oblíbila a byli na nejlepší cestě stát se skutečnými přítelkyněmi. Odešli ze zábavy před půlnocí a vezl je do Franklinova domu Alicin průvodce. Noc byla chladná a jasná s myriadami špitivých hvězd na nebi. Hedy sundala z hlavy klobouk, aby chladný větřík províval vlasy. Bavila jste se dobře na své první taneční zábavě v Arizoně? Ptal se jí mladý rančer. Ano, bavila jsem se dobře, pane Van Horn, i přes jistou poněkud nepříjemnou příhodu, odpověděla Hedy. To jsem moc rád. A také litujeme, že vás tam něco rozmrzelo, ale jestli mám říct pravdu, taneční zábavy jsou teď jako nedělný škola proti tomu, jaké bývaly dřív. Že je to tak, Alice, to je. Mívala jsem strach na ně jít, odpověděla dívka. Rvačky při nich byly obyčejnou věcí, aspoň jedna po každém tanci. Teď už jsou opravdu slušné. Tatínek a někteří další lidé ve městě se o to postarali. Hedy, mrzí mě velice, že vás ten Glenn Dillon obtěžoval. Vím, že to byl on. Tančila jste s ním a potom jste přišla, celá zardělá a nervózní. Ano, byl to pan Dillon. On mě urazil. Van Horn prásknul poněkud prudce a důrazně bičem nad koňmi. To mě nepřekvapuje, odpověděla Alice zamyšleně. Dillon je hezký, okouzlující člověk, velmi příjemný, ale já jsem ho vždycky pokládala za poněkud sprostého a smělého. Kdo byla ta hezká dívka, které se Mervy tolik držel, ptala se Hedy. Nevšimla jsem si ji, ale viděla jsem, že se Mervy znamenitě baví. Byl s ní právě, než jsme odjeli, pokračovala Hedy. Měla jednoduché bílé mušelínové šaty, bavlněné punčochy a laciné čevíčky, pro její nohu, že jim je příliš velké. Ustoupila trochu stranou, když ke mně Mervy přišel. Myslím, že se bála se s námi setkat. Připadala mi velmi hezká. Její velké a jasné oči se dívaly přímo, měla svěže červené rty a kadžavé hnědé vlasy. To je Rosa Hetová, řekl Van Horn. Rosa Hetová? Snad není z té pověstné Hetovy rodiny, o které se stále mluví? Ptala se Alice. Je tu jen jedna rodina Hetových. Alice, a Rosa je jediná dívka z celé té rodiny, vysvětloval mladý rančer. Viděl jsem ji už dříve, hezké děvče, a vypadala skromně a klidně. Na mladém Blainovi bylo jasně znát, že je do ní poblázněný. Opravdu, potvrdila vážně Hedy.
Mary je takový slušný hoch, ale začíná trochu divočet. Vytýkala jsem Benovi, že nechává Maryho příliš volně se potloukat. Hedy, milostné poměry v Arizoně postupují jako oheň po suché trávě pouště, řekla se smíchem Alice. A vy si také dejte na sebe pozor, že je to pravda, Franku. Nebude jí určitě nic platné, když si na sebe dá pozor, odpověděl veselé Van Horn. Jeden z našich arizonských hochů ji určitě dostane. Pane Van Horne, to je dnes večer podruhé, co slyším takovou předpověď. Zasmála se Hedy. Určitě mi to lichotí. Přijeli brzy Franklinčovu domu, který stál na ploché parcele poněkud výš než ostatní terén mezi mohutnými sosnami. Dívky vešly do domu a našli soudce Frankliče, který si pokužoval u otevřeného krbu. Uvítal vřele Hedy. Nesetkala jste se s bratrem? Ptal se a přistavoval jí židli. Ne, přišel jsem přece. Ano, byl to asi hodinu, odpověděl soudce. Přišel si povídat o obchodech. Radil se mu, aby teď nekupoval další dobytek. Přišla s Benem také Aida, ovšem, a vypadala velmi hezky. Přemlouval jsem je, aby tu zůstali přes noc, ale Ben řekl, že půjde raději do hotelu, aby byl už časně ráno ve městě. Nechal vám tu vzkaz, že jestli se s vámi nesetká na zábavě, máte na něho čekat zítra přesně v 9 u Bridona. Pro pána, jsem ráda, že jsem odešla z té zábavy, nežli přišel Ben, zvolal Hedy s neveselým smíchem. Co pak to říkáte? Ptal se soudce a skláněl hlavu, aby se na ní podíval přes brýle. Bojím se, že setkání s Benem bude pro mne spojeno s rozpaky. Budu se muset přiznat, že jsem propustila Klena Dylona. Vy jste vyhodila jeho? Zeptal se soudce a prudce se přijímil. Už ano, odpověděla Hedy. Ať me kozel. A proč, děvče? Měla jsem k tomu dostatečný důvod, ačkoliv se bojím, že to Ben neuzná. On se Dylonem zaklíná, naprosto mu důvěřuje a vysoko si ho cení. Pan Dylon mi udělal pobyt na ranči poněkud svízelný. Číha na mne, kdykoliv vyjdu někam ven. Zpočátku mi neprokázal čest nabídky k sňatku, ale nakonec se k tomu dostal. Nedbal mého odmítnutí a setrvává v tom. Nevěděla jsem, že dnes bude na zábavě, jinak bych tam nebyla ani šla, ale tančila jsem s ním a vyšla jsem s ním ven na terasu a zkrátka, on mě urazil. Tatínku, to mě nepřekvapuje. Mně se Dylon nelíbil nikdy, prohodila Alice. V tom stoupil Frank Van Horn. Děvče, a čím vás vlastně Dylon urazil? Ptal se soudce Franklič s ohněm v očích. Prohlásil, že mě dostane, ať už chci nebo ne, a musela jsem se mu bránit. Snad tím nechcete říct, že na vás táhl ruku? Ptal se starý rančer. Obě ruce a paže k tomu, zasmála se Hedy, ačkoliv se přitom doznání zarděla. Počínal si docela surově. Soudím, že Dylonovi se dařilo u žen jistého druhu. Myslím, že čekal, že budu křičet nebo prosit a že mu potom padnu do náruče. Ale mám sílu a vytrhla jsem se mu.
Ten proklatý pes. Někdo by na něj měl vzít bič. Zvolal soudce a zrudnul ve tváři. Já bych spíš radil pistoli, dodal Van Horn ze stisknutými rty. Hedy raději zamlčela Dylonovu hrozbu, že zničí Bena i ji. Když všechno dobře chladně uvážila, nebyla si docela jistá, jak Ben přijme zprávu, že se opovážila sama a bez souhlasu propustit Dylona. Naštěstí Ben byl už zvyklý na její stížnosti kvůli pozornosti, kterou jí muži věnovali, a přijímal je teď s jistou výhradou. Proto jsem Dylona propustila, končila Hedy. Udělala jste dobře, děvče, ale jak se k tomu Ben asi zachová? Ptal se vážně Franklič. On si toho Dylona váží. Právě dnes večer se chlubil, že Dylon objevil hov dobytka, který byl právě odehnán do pahorkatiny. Ale když uváží tu urážku, nebude jí moci jen tak pominout. Bude muset souhlasit s propuštěním toho předáka. Vy ještě mého bratra dobře neznáte, zavrtěla Hedy hlavou. Kdyby byl viděl Dylona, když mě urazil, byl by ho spráskal bičem, ale mým prohlášením se Ben jen směje. Omrzelo ho už poslouchat o těch zamilovaných koubojích, kteří mě obtěžují. Myslí, že jsem trochu příliš citlivá. Jednou mi řekl, kdybych já byl tím koubojem, hodil bych tě na koně a ujel s tebou. A jindy, když jsem si mu šla postěžovat, řekl, ovšem, že tě chtěl políbit. A proč ne? Vždyť si zrovna k pomilování a k líbaní. Někdy si myslím, že to Ben říká jen žertem. On to tak nemíní, jak to vypadá, ale nemá už ke mně tolik ohledů, jako mýval. Říkám, že nevím, jak přijme tu věc s Dylonem. Když jste mi teď vysvětlila, jak se věci mají, řeknu vám tohle, řekl soudce. On nebude při vás. Dylon k němu půjde dřív a zmírní tu urážku a Ben ho podrží. To by bylo hrozné, řekla Hedy. Budu se teď Dylona skutečně bát. Inu, jediné rozšíření vašeho problému, Hedy Ideová, je zamilovat se do některého slušného arizonského mladíka, prohlásil soudce Franklič s laskavým přesvědčením a se škádlivým humorem. Tak, zvolala Hedy a marně se snažila tvářit se povýšeně. V tom jí napadlo, že by snad bylo dobře, kdyby se aspoň trochu svěžila těmto svým novým přátelům. Poslechla bych vaši radu, soudce Franklič, kdyby v tom nebyla nepřekonatelná překážka. Nemohu se zamilovat do některého slušného arizonského mladíka, protože jsem se už zamilovala do jednoho slušného mladíka z Nevady. Když toto milované jméno zaznělo z jejich rtů, Hedy ucítila rychlou vlnu krve, která jí rozpálila obličej. Soudce se dal srdečně do smíchu, ale Alice, která pudově vycítila vážný význam Hedyny poněkud lehkomyslně pronesené řeči, přistoupila k Hedy a objala jí. Tatínek je právě tak nehodný jako Ben. Má drahá, pojďme, je už pozdě, musíme jít spát, řekla. No Hedy, dodal soudce stále veselým tónem. Kdybych byl o 40 let mladší, postavil bych se proti právům tajemného Nevaďana. Kde je ten proklatý šťastný chlap? Hedy se ohlédla od dveří, kterými je Alice odváděla. To nevím, odpověděla smutně.
Když se dveře zavřely, slyšela, jak soudce zvolal. Slyšel jste to, Fane? To vysvětluje hodně. Jsem já to tupý hlupák a vsadím se, že Ben Aide je zrovna takový. Příští ráno při snídani se zdálo, že se soudcem Frankličem se stala lehká změna. Jeho zájem o Hedy se zvýšil, ale spokojil se s veselým škádlením. Hedy cítila, že v jeho očích vyrostla přes noc ženu a že v něm našla přítele. Hedy, já vám budu tak trochu otcem, řekl jí při loučení. Stydím se za to, jak Arizona jedná s vámi a s Benem, ale poslyšte, děvče, mějte důvěru v nás a v tuto znamenitou zem. Mějte strpení se svým bratrem, snažte se ho přimět, aby teď nevydával víc peněz. Budete tu teď mít rok nebo 2, snad i víc, krušné časy. Ale dejte na slovo starého dobytkáře, který prodělal nejednu lupickou válku. My se tím protlučeme, ti psanci se zničí sami. Mám tušení, že přijde nějaký dobře střílející pistolník a odpraví ty vůdce. Stalo se to zde už také. Stalo se to nedávno v Novém Mexiku. Nepozbývejte tedy mysli a nestraťte lásku k této krásné zemi. My chceme, abyste ji vy, Aidové, měli rádi. Jsme průkopníci Hedy. Prodělal jsem už 1 000 000 v dobytku, ale to se vrátí. A tak se vrátí i vaše ztráty. A zrovna tak i vaše štěstí. Soudce Franklinč, řekla Hedy, usmívala se a v očích měla slzy. Ačkoliv mám jistou slabost pro Nevadu, myslím, že patřím Arizoně na celý život. To je přece statečné děvče. Přijďte k nám častěji, Hedy. Adios. Jeden Franklinčův čeledín zavezl Hedy do města, takže měla čas přemýšlet o tom, jak nejlépe by o celé věci měla začít s Benem. Nenapadlo jí, že by Ben mohl dostat o věci zkroucenou zprávu od Dylona. Cítila vděčnost k soudci Franklinčovi za jeho laskavou radu. Svou ženskou bystrostí vycítila také cosi ve stanovisku soudce k Dylonovi, cosi, o čem se nezmínil, ale vytušila, že je jí přítelem. Bude snad při ní stát, když dojde ke sporu. Rozhodla se, že počká, až uvidí, jestli Dylon o celé věci s Benem promluvil. Když přijela Hedy do města, vydala se na nákup zásob, které byly obyčejně objednávány 2krát měsíčně. Ona s matkou vedli raději vlastní domácnost ve své chatě, ačkoliv Aina a Ben se stavěli proti tomu, ale paní Aideová prohlásila, že nechce být nikomu tchýní. Když byla hotová s objednávkami, vydala se Hedy po ulici a za chvíli se setkala s Benem. Bylo na něm vidět, že není v dobré náladě. Na jeho obličeji byly temné chmury, o kterých Hedy dávno věděla, že nevěstí nic dobrého. Srdce v ní přes její statečnost trochu pokleslo. Nerozněvala snad Bena? Aina je ušvadlený, řekl, když se s ní pozdravil. Myslím, že už bude čas, aby šla se mnou do banky. Do banky? A proč? Zeptala se, když povolila tlaku jeho ruky a obrátila se ulici zpět. Dám vystavit potvrzený šek na tvůj podíl na ranči. Bene,
zvolala s úžaslou výčitkou. Ano, odpověděl poněkud nevrle. Hedy, nesnesu, abys v něčem zakročovala bez mého vědomí. A mimo to, abych byl upřímný, nechci, abys přišla o peníze. A jsem si jist, že přijdu o všechno, co jsem vložil do dobytka. Ale Bené, to byla investice. Hrála jsem spolu s tebou na výhru i prohru, namítla. Vím to, má drahá, asi určitě statečná, ale tohle byl můj bláznivý podnik. Ale nelituji toho, dodal spěšně. Myslím však, že by nebylo spravedlivé, kdybys v tom zůstala se mnou. Možná někdy později, až tyhle zlé časy přejdou. Bené, něco se stalo od té doby, co jsem tě viděla naposledy, řekla Hedy. Myslím, že ano, odpověděl Ben a svěsil hlavu, aby mu neviděla do očí. Kalifornský ryzák zmizel. Zmizel? Ach, to snad ne. Bené, zvolala zděšeně, pokynul bezútěšně hlavou. Viděla, že se mu rty chvějí. Ukraden? To nevíme. Zmizel z pastviny. Rejdy přísahá, že ryzáka ukradli, že nemohl přeskočit plot. Vím, že by dovedl přeskočit měsíc, kdyby ho to napadlo. Dylan souhlasí se mnou, že ryzák prostě utekl. Ale vy to nevíte? Zeptala se Hedy ostře. To je zlé, Hedy, nevíme to. A není jediného člověka v mé tlupě, který by ryzáka dovedl vystopovat. Pokusil jsem se ho vystopovat sám. Musel jsem toho nechat. Myslím, že je na světě jediný lovec koní, který by to dovedl. Bené, dostaneš ryzáka zpět, řekla Hedy vážně a pustila se pak do výmluvné řeči. Čerpala ze soudcovy rady a jeho optimismu a přidávala k tomu značnou míru vlastního nadějného a pevného mínění o konečném úspěchu a štěstí v budoucnosti. Jsi statečná, Hedy, odpověděl a tiskl ji paží. Spolu s tebou, Ainou a dítětem dovedu přemoci a přemohu ty proklaté nástrahy. Myslím, že mi trochu pomůže, když svolíš odstoupit od toho. Svolím ke všemu, co ti ulehčí nebo pomůže. Došli k bance, kde po chvíli dostala Hedy potvrzený šek za svůj podíl v podniku. Vložila jej hned na svůj účet. Prozatím to nechám tady, řekla. Ano, to udělej. Možná, že si budu muset od tebe vypůjčit. Zasmál se a pak ji s vážnou tváří zavedl k židli a řekl tiše. Dylan mi právě řekl, že si ho propustila. Tak, zeptala se. Zvedla bradu a nervy jí projelo chvění a horkoboje. Hedy, musel jsem zrušit tvoje rozhodnutí, pokračoval vážně. Teď se o tom nebudeme přijít. Dylan je nejlepší člověk, jakého je možné sehnat. Nemohu se bez něho obejít. On to také ví. Dalo mi to trochu práce, než jsem ho usmířil. Ach, opravdu, zvolala Hedy a kousala se do rtu. Mohu se zeptat, co ti pán Dylan řekl? Nemnoho, byl rozmrzený, ale smál se tomu, řekl, že tě má rád a že se snažil, aby si získal tvoji přízeň. A tu včera večer při té taneční zábavě prý tě požádal, aby si ho vzala. Řekl, že tě má rád a že se snažil, aby si získal tvoji přízeň. A tu včera večer při té taneční zábavě prý tě požádal, aby si ho vzala. Řekl, že jsi mu nedávala mnoho naděje, potom se prý pokusil tě políbit a ty ses dopálila
a sama si ho vyhodila. Jestli mu věříš, Bene, nemusím tě obtěžovat podáním té příhody, řekla Hedy, když nabyla svou sebevládu. Myslím, že není důvod pokládat Dylona za lháře, pokračoval Ben. Pravda je, Hedy, že tak trochu nenávidíš muže. Ach, já vím, nezapomněl jsem a nemám ti to jistě za zlé, že jsi věrná jemu, ale jsi tvrdá ke všem těm chudákům, kteří se do tebe zamilují. Tak se na to dívám já. Beneide, není pravda, že nenávidí muže, odporovala mu Hedy. Nebudeme se o to hádat, řekl unaveně Ben. Ty a Aina mě porazíte vždycky, ale prosím tě, rozuměj mi. Nechci tě přemlouvat, aby si vzala Dylona. Zdá se, že je to slušný chlapík, který bude jednou v Arizoně velkým člověkem. Přesto bych ho musel dobře znát, než bych připustil, aby si ho vzala. Děkuji ti, Bene. Teď ti mohu odpustit, řekla tiše Hedy. Něco bych se tě ráda zeptal, pokračoval Ben se zájmem i s veselostí v pohledu. Udeřila si Dylona včera večer, když tě chtěl políbit? Udeřila? Ne, to rozhodně ne, prohlásila důrazně Hedy. Nešpinila bych si ruce ale proč se ptáš? Inu, měl krásnou modřinu pod okem, odpověděl Ben. Řekl mi, že zakopl ve tmě ve svém pokoji a narazil na židli, ale připadalo mi to jako krásná modřina, která vznikla dobrým mávnutím tvrdé pěsti. Rozmýšlel jsem se, jestli mi nelhal. Ráda bych věděla, kdo mu asi dal, co si tak dobře zasloužil. Ale Bene, jestli máš v Dylona takovou důvěru, proč se vůbec rozmýšlíš? Přišel jsem náhodou na Dylona, když mluvil se Stewartem, předákem Toma Deje, odpověděl Ben. Slyšel jsem, že Dylon říkal něco o naražení na židli a tu Stewart, který byl trochu napitý, se Dylonovi důkladně vysmál. Bylo mi to divné, to je všechno. Můj drahý bratře, byla bych ráda, abys nepřišel na něco divnějšího, řekla Hedy a vstala. Musím jít ještě něco nakupovat. Čas utíká. Chtěl si, abych přišla ve 12. To se můžeš vsadit. A k tomu pronto odpověděl. Víš, že máme daleko domů. Musím ještě mnohé vyřídit, ale myslím, že to zvládnu. A co Marvy? Ten přijde. Marvy mě vyhledal a chtěl peníze. Dal jsem mu nějaké, než jsme vyjeli. Ten hoch je docela omámený. Bene, snad nechceš říct, že byl opilý, vybuchla zděšeně Hedy. Ne, chtěl jsem říct, že byl omámený nějakou dívkou. Chtěl jí koupit cukroví a dárky. Ale, Hrome, zapomněl jsem, že jsem mu slíbil, že ho neprozradím. Neopovaž se tedy prozradit, zase mne. Nashledanou ve 12. Najdu tě u Bridonova krámu. Jak si mě poděsil, stěžovala se Hedy. Měl si volit slova opatrněji a pokud jde o Marvyho, myslím, že je zamilovaný. Viděla jsem tu dívku. Později ti o tom povím víc. Myšlenky Hedy se obrátily k Marvyovi a zaměstnávali se jim snivě a starostlivě, až přišla do obchodu s šižním zbožím, kde zapomněla na všechno kromě důležitých nákupů. Chybělo 5 minut do 12, když přišla do krámu
obtížena balíky a velice spokojená sama se sebou, že dokázala všechno včas do schůzky s Benem. Ten byl vtělená přesnost a měl rád přesnost u každého. Hedy složila své balíky na lavici vedle dveří a vyhlížela Bena. Náhle se objevil muž, který běžel bez klobouku a kabátu a křičel: Uhněte se z ulice pryč. Co se to s ním děje? Ptala se veselé Hedy. Z krámu přispěchalo několik prodavačů a zaměstnanců, aby se podívali ven. Vypadá to zas jako nějaká rvačka, řekl rozčileně jeden. Bylo slyšet křik a spěšné kroky. Chodci utíkali rychle přes ulici, aby zaběhli do prvních otevřených dveří, které se jim naskytnou. Hluk ustal. Potom nějaký muž vešel do dveří, u kterých stála Hedy strnulá a rozčilená. Hello, Mate, co se děje? Ptal se Krámský. Ať mě čert, jestli to vím, odpověděl muž. Viděl jsem, jak lidé utíkají z ulice a proto jsem se schoval. A právě předtím jsem slyšel, že je v městě Jim Lacey. Kdože? Zvolal Krámský. Jim Lacey? Nevím, jestli je to pravda, ale někdo je ve městě, na to můžete vsadit. Ve všech dveřích i oknech se objevily obličeje. Někteří lidé vyhlédli ven na ulici, ale hned zas rychle hlavu stáhli. Hedy se to zdálo směšné. A přece tam stála stejně jako oni, s prudce bušícím srdcem a celá její bytost byla napjatá. Zazněl výstřel, silný a zvučný, a hned na to prásk. Nasledoval druhý výstřel, skoro jako ozvěna. Potom nastalo ticho, které Hedy takřka dusilo. Co se stalo? Zápas, pistole. Z dálky na ulici zazněl výkřik. Muž, stojící. Vedle Hedy vyhlédl ven. Pro boha, zvolal chraptivě. Krámský, jakokoliv byl vyděšený, musel se podívat také. Stáhl hlavu zpět a s bledou tváří, s vyvalenýma očima, začal cosi koktat. Hedy podlehla neodolatelnému popudu, vyhledla také ven. Zdálo se, že ulice je prázdná. Ne, byl tam muž, ležící obličejem k zemi, sotva 50 stop od dveří. Paže měl roztažené. To je Jim Lacey. Nikdy jsem ho neviděl, ale znám lidí, kteří ho viděli. Řekl muž vedle Hedy. Ach, to je hrozné. Ten mrtvý člověk tam na cestě je Jim Lacey? Šeptala Hedy. Začínala se část a bylo jí nevolno. Ne, Jim Lacey je ten, co jde ulicí. Vidíte jeho pistoli? Kouří se z ní. Tu Hedy uviděla muže v obleku jezdce s pistolí v ruce, jak kráčí k padlému. Minul ho a jen letmo na ní pohlédl. Zastrčil pistoli do pouzdra. Zamířil k chodníku. Ta jeho chůze, jeho postava, hrozný břitký pocit zachvátil Hedy. Je snad vyděšená tak, že jí mámi smyslí. Je snad pomatená. Co jí to blesklo tak rychle pamětí, ale tento muž, tento Jim Lacey, přichází. Brzy půjde mimo dveře. Hedy posledním zbytkem sil ucouvla. Zavrávorala. Její mysl jako by se zastavila. Chvění jejího těla ustalo, jako by bylo nastalo ochromení. Byla studená, strnulá, jen hrozné napětí ji drželo zpříma, čekající jakoby na smrt.
Muž v obleku jezdce míjel dveře, vzpřímený, s nehybnou tváří, s lesknoucíma se očima. Nevada. Jako by se zastavila. Chvění jejího těla ustalo, jako by bylo nastalo ochromení. Byla studená, strnulá, jen hrozné napětí ji drželo zpříma, čekající jakoby na smrt. Muž v obleku jezdce míjel dveře, vzpřímený, s nehybnou tváří, s lesknoucíma se očima. Nevada. Smyslové schopnosti Hedy se probraly z hrůzy a strnutí, aby ho poznali. Nevada. Jim Lacey. Nevada. Měla pocit, že padá. Všechno kolem ní zmizelo a pak upadla do temného bezvědomí.